Ne, že on by si... A na příští soutěži se mu to dá ten dotknutí. Samozřejmě. To se chtělo. My si ho vezmeme a on, že ho nechce, tak to, tak bude. Ne, tak se mu udělá nový, na příští soutěži dostane. A to má dvoje. Jo, na příští. Stalo se to. Na okres a dostane diplom. No, přijede na okres. No, tak uděláš nový plom, hotovo. Tak bych vám chtěl připomenout, že 25. se tady střílí okresní Třeboň, to samý, jo? Takže můžete přijet. A začneme vyhlašovat vážení. Na sedmém místě s náscelem 379 bodů Dušan Týfa. Na osmém místě s náscelem 373 bodů Matouš Josef Mačí. Já akorát popřeju hezký Velikonoce všem. No a tím bychom jako závod ukončili. Sportovní střel mě zdar. Zdar. Tak, dobře.